To otevřeme u 20+. Aha. Děkujem, Dalibore. To vypadá luxusně, ty no. Imotepa fungujou, Krušnohorský bír nám taky funguje, akorát neodpuzuje komáry, no. To musíme ještě Vlastovi říct, aby tam něco přimíchal. Potřebujeme na noc, jsme připravení, zakrmili jsme, potřebujeme ještě, máme tam jednu devítku, tak to bychom přepsali rádi a pak nějaký bonus a budeme spokojení.